Ústecký hokej není jen A tým. Mládežnické výběry se ale na rozdíl od svých dospělých kolegů na čele tabulky nedrží. Asi nejhůře je na tom starší dorost. Po skončení první části soutěže byl beznadějně poslední a čeká ho boj ve skupině o udržení. Do ní navíc vstupuje i s nejhorším skóre. Já bych řekl, že ten úvod sezóny nás vůbec nezastřih v pohodě a tam jsme inkasovali spoustu branek, teď už bych řekl, že se to zlepšuje a samozřejmě na té koncovce pracujeme každý trénink. Slabinou týmu může být i nedostatek zkušených hráčů. U všech důležitých momentů nechybí opory týmu Martin Hanzo s Tomášem Harkabusem. Tato dvojice hráčů dostává na ledě hodně prostoru a to se také odráží na jejich statistikách. Trenér je s jejich výkony spokojen. Já si myslím, že tady to jsou dva hráči, kterým určitě pobyt na ledě neublíží. Naopak si myslím, pokud budou víc času trávit na ledě, tak ten hráč se samozřejmě více rozvíjí. Vždycky dostávají ty starší ročníky přednost. Tak to je, zase příští rok můžou hrát i mladší. My už dneska máme jiný hráče, který tam využíváme, jako je Wegner, jako je Beníšek, Karel Rosa, takže neřekl bych, že jenom tady ty dva hráči tráví víc času na ledě. Do další části soutěže se započítávají pouze body získané proti soupeřům, se kterými se Ústí ještě střetne. A to našim mladíkům hodně pomohlo. Na posledním, tedy 12. místě jsou jen o skóre a například na 9. Jihlavu ztrácí pouhé 3 body. Jdeme do toho jednoznačně s tím, že se udržíme, jinak bychom to nemuseli hrát. Si myslím, že je reálný tady tu ztrátu dohonit a zachránit soutěž extraligu pro starší dorost Ústí.